finale za sebou, tak mě napadá, které byl jsi někdy v Egyptě? Egyptě? Já ani nevím, kde ten Egypt je. To jsi docela nahrál, protože následující scénka tě tam zavede. Myslím si, že k tomu netřeba nic dodávat. Přichází se Kuka se svým výstupem z Egypta. Dobrý den, páni Adamové. Předem bychom se vám chtěli omluvit za všechny naše přežeky. Teď do dneska rozeznám mužskou od ženskýho. Přejeme příjemnou zábavu. Jednoho velice dávného dne, myslím, že to bylo tak před týdnem, se konečně Matěj odhodlal rozvat a nešel do egyptského muzea. A tak se Aneša s Matějem přenesli pomocí kelínku do starověkého Egypta, do královského paláce, kde se faraon Tutankhamon zdýší ve svém zrcadle a přichází k němu královský písař. Chtěl jsem říct velice, Tutankhamone. Můžeš mi podepsat tuhle smlouvu? Co to sakra je? Ale nějaký vraždění nevináte, zvyšování daní a nějaký pitomosti. A nechvalej ti, mluvko, ještě si kvůli tobě něčím můčeš. Se neodsad. Faraon je mrtvý. A děti přihlížejí k jeho smrti se zděšeně krčí v rohu, kam k ním přichází vezír nebo nějaký jiný egyptský týpek. Tutankhamone, nyní máš poslední možnost
Až už je taky trochu logický, tady jste v Egyptě. Musíte se asi podrvat na zádech, nebo? Nefunguje to! Opět ovšem ne svojí vinou. Dotkli